Ahoj, já vás vítám u dalšího videa pro geocachingové začátečníky a nejen pro ně. A dnes se podíváme, jak si aktivovat svůj vlastní putovní předmět. Čím začít? V životě každého kačera nastane ten moment, kdy si říkáte, že ta hra je pro vás zajímavá, je úžasná, baví vás a napadnou vás možná dvě věci, takový dvě základní, a to je pořídit si putovní předmět nebo založit si vlastní cache. Osobně doporučuji začít tím putovním předmětem. Pokud byste chtěli zakládat cache, určitě bych to nedělal v začátcích, odložil bych to na později, protože u cache musíte splnit spoustu podmínek, jednotlivý cache mají svoje jasný specifika, budete se o tu cache muset starat. Ponechal bych to, až těch zkušeností budete mít trošku víc. Pro vás jako pro začátečníka by mohlo být právě zajímavý to, že si pořídíte nějaký ten putovní předmět. A my se teďko půjdeme podívat na to, jakým způsobem ten putovní předmět aktivovat, zprovoznit ho a dát ho do oběhu tak, aby koloval po keších. Dejme tomu, že už jste si objednali na některým z e-shopů, ať už českým nebo zahraničním, nějaký ten putovní předmět, ať už je to coin nebo TBčko. Demo jste získali nějaký kód třeba k tričku, máte trikovatelný tričko, ten předmět vám přišel domů, vy jste ho rozbalili. A my se teď půjdeme podívat na to, jakým způsobem ten předmět aktivovat tak, abyste ho správně pustili do oběhu. Takže pojďme teď společně na to. Jsme na úvodní stránce geocaching.com. Půjdeme tady do záložky, do toho menu půjdeme do záložky hrát. Najdeme si tady najít trikovatelné předměty, protože i přesto se aktivuje ten váš putovní předmět, který jste si objednali a který máte doma. Vyskočí na nás takováhle už poměrně známá stránka, kterou jsme si ukazovali v jednom z videí. A v tomhle místě máme užitečné odkazy. Můžete se podívat na své trackovatelné předměty, zbytek necháme teďko být a podíváme si tady na to menu, na tu záložku aktivovat nový předmět. Výborně. Na tom předmětu máte nějaký konkrétní číslo. Ať už na tom TBčku nebo na tom coinu. Já ho tam zadám to svoje, který mám k aktivaci. A je tady ještě aktivační kód. Ten vám vždycky přijde s tím předmětem, anebo ho musíte někde získat, ale to se vždycky dozvíte v rámci toho předmětu. Když vám třeba přijde domů, tak buď tam bude aktivační kód, nebo tam bude adresa, na který ho můžete získat, nebo na který ho máte získat. Tady mě dorazil ten aktivační kód. Teď to máme vyplněný a já dám aktivovat trikovatelný předmět. Tak, rovnou vidíte, že nám vyskočila další stránka. A vyplníme tady pár náležitostí. Máme tady, jestli je ve sbírce, takže není, protože chceme, aby cestoval. Má tady misi. Zvolte, to znamená misi jako současný úkol, se to objevuje u těch předmětů, takže já jsem si ten text připravil, protože budu chtít, aby cestoval po světě, tak ho mám nejenom v češtině, ale i v angličtině. Takže to je současný úkol, nebo taky mise. A pak tady je popis, a ten popis můžete a nemusíte zadávat, dost často ho lidé nezadávají. Takže, trackovatelný předmět úspěšně připojen ke tvému účtu, trackovací číslo předmětu. Pak je tady název, tady vyplníte tu misi, ten současný úkol a popis, který tam může a nemusí být, není to nutný. Tak. A dáte upravit detaily trackovatelného předmětu. V tuto chvíli ten předmět už je aktivní a vy jenom vyplňujete detaily. Potvrdíme to a máme tady datum aktivace.
Je to dnešní datum, já ho tam nechám, protože není nutný ho v současné chvíli měnit. Tady ještě vyberu, že jsme ho aktivovali v České republice, tady někde bylo Čechia, ano. Výborně, a můžeme zadat i kraj, takže u mě je to Plzeňský, a dokončit aktivaci. Tak, aktivace je nyní kompletní, pokud budeš potřebovat změnit úkol pro tento trackovací předmět, přidat jeho fotku či upravit jeho popis, jednodušší navštív stránku s podrobností o tomto trackovatelné předmětu. Já na ten předmět teďko, na tuhle ten odkaz kliknu, protože nechci aktivovat, a už mi tady na mě pěkně takhle vyskočí stránka s tím předmětem. Tak je tady ikona, kterou ten předmět má, přímo od geocaching.com, že jsem vlastníkem, od kdy cestuje, to znamená ode dneška, původně bez plzeňského kraje a v současné době je tedy v mém držení. Tohle všechno se tam vyplnilo automaticky, protože to náleží k tomu předmětu. Je tady ten současný úkol, neboli ta mise, kterou jsme tam vyplňovali, a o tomto předmětu jsme nechali prázdný. Takže v tuhletu chvíli to vypadá tímto způsobem. A máme aktivováno, můžeme vkládat do keší. Nebo případně to předat kamarádovi, aby ho někam převezl a podobně. Takže takhle jednoduše se aktivuje putovní předmět, je to úplně jednoduchý. Já to vřele doporučuji začátečníkům, právě vám. Zkuste si nejdřív udělat putovní předmět, nezakládejte je hned keše, zkuste si třeba nejdřív vypustit ten putovní předmět, uvidíte, jestli vás to bude bavit i dál, jestli je tohleto pro vás to správné lákadlo na té cestě tím geocachingem, a když za pár dalších keší uvidíte, že vás to pořád baví a že vás to ničím neodradilo, tak se začněte pomaličku zajímat o to, jak založit keš. Nevrhejte se do toho po hlavě, ale dělejte to postupně, ptejte se lidí, choďte na eventy a sledujte případně naše další videa. Já vám strašně moc děkuju, že jste se koukali na dnešní video, který je o něco málo kratší, protože to bylo opravdu hodně jednoduchý. Přeju vám šťastný lov a budu se těšit někdy příště u dalšího videa. Díky moc, ahoj, Tomíček.